Jsme přední evropský výrobce technologických budov a nabíráme nové zaměstnance. Jsme Gritec. Hledáme nové kolegy do našich technických a obchodních týmů v Praze i ve Veselí nad Moravou. Hledáme konstruktéry a rozpočtáře, kteří budou navrhovat vysoce kvalitní technologické budovy. Hledáme obchodní zástupce, kteří budou pracovat s projekty pro energetiku, dráhu a vodohospodářství. Využijte své technické a obchodní dovednosti u firmy, která realizuje přes 10 000 projektů ročně. Pracujte v perspektivním oboru a podílejte se na transformaci energetiky. Gritec. Společně tvoříme budoucnost.